Slavnostní vernisáží byla 7. prosince zahájena v galerii Kaple ve Valašském Meziříčí výstava vizuálního umělce Matěje Franka Ničí těla. Sochy lidských siluet, vytvořené v průběhu posledních let, mají aktuální poselství. Celá ta výstava je o tělech a o tělech nás všech, nebo o těch ničích tělech, která jsou mezi námi. A zároveň je to výstava o těch tělech, která jsou v současné době ničena, protože to se také ukrývá v tom názvu výstavy. A obzvláště to jsou ta ukrajinská těla, bránících se Ukrajinců, ale zároveň to jsou těla ruské i běloruské opozice, nebo iránské opozice. Takže to jsou ta v současné době ničená těla, kterým je ta výstava věnovaná. Sochy postav ve skutečné nebo poloviční velikosti doplňuje expozice drobných miniatur v horní části galerie. Ty drobné sochy jsou představené na asfaltech, na tom materiálu toho každodenního našeho užitku, bytí a žití, který ale je rozbitý nebo pozbíraný ze skládky. Díla prázdných nebo vrstvených obrysů lidských těl jsou zhotovena z různých materiálů, dřeva, litiny nebo litím tekutého kovu do železa. Jako umělec si vlastně prošel školením na Ostravské fakultě umění, kde absolvoval ateliér Maria Kutrby. Od roku 2016 je Matěj Frank asistentem na Akademii výtvarného umění v Polské Wrocławi. Působí tam jako pedagog a do toho vlastně ještě působí ve Vídni, takže vlastně ten jeho pohyb tady přes Valmez je někde na cestě z Vídně do Wrocławi přes rodnou Opavu. Seznámit se s pozoruhodným dílem Matěje Franka se můžete v Meziříčské galerii Kaple až do 22. ledna 2023.